Ahoj, slíbil jsem vám video na 20 km mezi dvěma ostrovy, ostrov Lembongan a Bali, tady v Indonésii. Vzdálenost mezi bodem, kde jsem natáčel, a bodem, který jsem natáčel, bylo 20 km 200 metrů přesně. Můžeš se na to podívat. Takže výchozí bod byl ostrov Nusa Lembongan, místo Ginger and Jamu, kde jsem, jak vidíš, na pláži natáčel z pozorovací výšky 2 metry. Natáčel jsem na vzdálenost 20 km Bali Beach Hotel v Sanuru. To je on, který jsem natočil a udělal jsem print screen z videa toho hotelu, když jsem se vracel lodí. A tady můžeš vidět měření přes Google Earth z místa Lembongan, z ostrova Lembongan na místo určení. Je to vzdálenost 20,2 km. A to je ten hotel, který budeme pozorovat na vzdálenost 20 km z ostrova Nusa Lembongan. Teď si pojďme vysvětlit, jaká je vzdálenost, jak by měly být ty rozměry. Takže já jsem měl pozorovací výšku 2 metry, to vidíš tady. Vzdálenost byla 20,2 km a spád země, to takzvané zakřivení, by mělo být kolem 18 metrů. Tady vidíš H0, to jsem já, ve výšce 2 metrů pozorovací výšky. A tohle je ta H1, vzdálenost, která by měla být skrytá pode mnou pod zakřivením spádem země, celkem 18 metrů. Takže vlastně všechno, co je nižší než 18 metrů, by nemělo být vidět na tuhle vzdálenost. Takže pojďme se podívat, co jsem vlastně natočil. Použil jsem kameru Nikon Coolpix P1000, který má 125-násobný optický zoom. Takže tady vidíš moje záběry na 20,2 km hotelu na pláži v Sanuru a jak vidíš, vidím ho téměř celý. Přestože byly ten den dvoumetrové vlny, věřím, že na oceánu byly i větší, tím pádem mě schovávali ten výhled, ale jak teďka uvidíš a jak to popíšu, tak jsem viděl dost na to, co bych vidět vlastně na těch 20 km vůbec neměl. No a pojďme se podívat na to, co jsme teda viděli teďka na tom záběru, na přiblížení 125-násobným zoomem. Tady to vidíš. Já tady viděl i stromy, které jsou u toho hotelu na pláži. Tady spočítám patra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pater a vidím ještě stromy. A tady se pojďme podívat ještě na tu fotku, kterou jsem pořídil, když jsme přijížděli do Sanuru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pater a tady vidíš ty stromy, který jsem natočil z 20 km. Ty stromy můžou mít výšku tak 6 metrů, já si myslím, že ten hotel je asi zhruba 3 metry nad pláží. Píšou na internetu, že je v nadmořské výšce 0, ale my můžeme počítat, že zhruba ta nadmořská výška, dejme tomu 3 metry, plus ty stromy můžou mít zhruba 6 metrů, takže bychom se dostali teda na nějakou výšku 9 metrů na vrcholku stromů a já jsem tak zhruba půlku viděl, takže možná máme skrytý tak 4-5 metrů, což by odpovídalo vlnám dvoumetrovým, které zakrývaly ten výhled, ale rozhodně to nezakrývá 18 metrů, které by měly být schovaný pod zakřivením nebo spádem, jak chcete, země. Takže tady je to vyvrácený, jasný důkaz, na 20 km jsem viděl žádný zakřivení. Takže doufám, že máte mysl otevřenou. Ověřte si ty vzdálenosti, ověřte si, jaký tam má být to zakřivení, ten spád země, abyste si sami ověřili tyhle ty informace. Můžete zkusit jít kamkoliv na nějakou větší vodní plochu, Nový Mlýny, Rožmberk, Lipno a zkusit si to změřit sami a uvidíte, že žádný zakřivení vodní plochy nikde neexistuje a tím pádem to úplně ruší nějakou teorii kulaté země, kulatých oceánů, kulaté vody.